Harisku, zkus to. Ne, já vím, že mě netačíš, ale... Ještě s tonikem, jo? Ano, ještě s tonikem, ale chutná to celkem dobře. Je to hodně slabé, ale chutná to dobře. Tak to vyzkoušíme. To je pěkně trapné, jak se to komentuješ, ale... Je to slabé, ale je to dobré. Je to slabé. No nic, ne, já jsem měl potřebovat, já jsem ještě má někdo dobrý. Máš fotek na mobilu? Dobré, tak pošli mi číslo SMS-kou a já vám pošlu fotku. Tak čau. Žermánky 28. Michen, ukaž prsa. Koukněte se na Žermánky 2008, jo? Ty hovado, moje ovčičko. Počkej, když jsi mluvil radši ano. Ale nejčák. Co schováš? Nejčák máte karťásky, pěkně.